kultiva šlechtična 4, 7, 5, 179 Repritana. Depa Děčín. A zde pr... neskutečně dlouhý vlak. Čert a Mikuláš. Horní lokomotiva a proti ní se bude střídat s Brejlovcem, který celou tuto soupravu tlačí. A tato dieselová lokomotiva před 3 dny zachránila Českou republiku, protože mohli tahat namrzlé elektrické trakce. Já jdu do toho čepta, jdu do konce.